No a sedí dva Pražáci v Brně v hospodě a přijde k ním Brňák úplně vylitej a říká: Poslouchej, nejste vy náhodou cají zlí pobochani? Pražáci? A on: jo, jo, my jsme z Prahy, no. Jo, a líbí se vám Brno? Říká: jo, hezky, hezky opravený, hezky město. Jo, hovorí. A co Starobrno, chutná vám? A on: jo, to je jak plzeňský, skvělý pivo, jo. Jo, to je jako dobrý, no. Což... Ale stejně dostanete do držky, jo. Dva ruský inženýři plně raketoplán palivem a trošku jim ukapává a jeden říká: čeče, to palivo z toho raketoplánu to smrdí jak vodka. Ukáž? Ono to taky chutná. Tak půl těch nádrží vylemtaj a ráno si volaj a: Voldo, taky ti to tak blbě. On říká: taky no. Hele, už jsi ráno prdnul. Říká: ještě ne. Tak to nedělej, já volám z Tokia.